Čusán, gameri, gamerky, gamer chata, vítáme vás u našeho videa game hry. Čest. No, každopádně je to naše třetí video, které budeme točit, že jo? Jo. No, ale asi se divíte, kde je to druhé, že? Co myslíš? No, a víte, co se stalo? Nevíte, ale my to víme. A vy to víš taky, že? No, a víte, co se nám stalo? Jak jsme nahrávali jednu hru Strongmana, tak se nám stala jedna věc, a to ta, že se nám to trošku, jakoby ta kamera sekla a vůbec nejela celou dobu, co jsme natáčeli, takže to bylo úplně zděšení, protože to bylo strašně úplně nepříjemné. No nicméně, jsme to trošku teďka vykoumali jinak, takže budeme pokračovat v tom Strongmanu, kde jsme vlastně skončili, že? Abyste věděli, kam jsme se vypracovali a jsme momentálně vypracování. V jaké korbiče? Nob. Já se nebochním si do chlapa, já si píchnu do stračky. Jasné. A jdeme na to. Tak. Skáčenky ne. Ne? Takže na druhou stranu mě otoč. Jdeš. No tak kam mám jít? Tam jdeš. No tak, nezdržuj. Bože. Uji popelnice, nebo tě odkopnu. Od tady projde. Jak tam projdi? Ty tam neprojdu. Tyhle ta blbá popelnice. Ty jsi slaboučky. Blbá popelnice, vypadni. Hezky. Tak, super, jasné, jdeme až za nugetu. A ty strongman simulátor. Dáme si protein pěkně bokem. Já nevím, jestli jsme tohle dali. To si pij, že jsme to dali. Když jsme nob, přece. Tak, šup, úplně fakt? Hrábě, úplně, jak by se nic nedělo. Šup. A tady jdeme bouchat. A to je nové. Jo, tady jdeme bouchat. Tady jsme skončili. No právě, tu jsme skončili, takže zkusíme jdeme teďka tady bouchat. Tohle. Jo, zkusíme tohle bouchat. To bude lehké pro nás. Tak. Pojď. Tahám, pojď. Tahám. Teď tě otočím, jo, jak jsi otoč mě, tak. Jaha. Máme svaly, sice to jde stuha to suši, ale díky toho budeme mít sílu jak Pepek. Protože ryby jsou taky dobré, přesně Pepek námořník. Šup to tam, paráda. Tak běžíme pro další, musíme ještě. Ale furt s těma petama, já nevím, co ty si na to ujety. Neuvěřitelné, tam stejně nic není. No vidíš, no takže nic. Jdeme pryč. Mám málo. Nevadí. Tak potom až budeme. Tak kam mám jít, nebo co? Tady. Já se snažím jít doprava, no. Tak šup. Tak až tohle tak kopíme. Co? My potřebujeme energii na to snad, aby jsme cvičili. Čemu nám ten pět je? Úplně ničemu tady v té hře. To nechápu. No k čemu nám je kačnička, že ji máme? K čemu? No, super. Máme kachničku, no. Dej tam to. Co? Ne. No. To. Co? No k čemu nám tu je ta kachnička jako? Že nám bude dávat víc energie. Jo, jsi si jistý? Jo. Jako v čem víc energie? Tak počkat, koukej. Když nemáme kačenku, kolik dostaneme? Schválně. No, schválně. Tak to jsem teda fakt zvědavý, protože v tom případě ty pety je třeba mít, aby jsme měli víc energie. By nám víc to suši chutnalo. Takže koukej, kolik jsme viděli, 2000 přesně, dám si tu kačenku. Dej tam kačenku. A běž. A běžím, ona běží za mnou. Dej mi tam to suši. Ježíš, jak ona přiletěla úplně. Ona lítá, když nemá roztáhlé křídla. Ona je dobrá. Tak schválně. No, energie je furt stejná. Aha. Tak mi řekni, čemu je to dobré. Tak počkat, asi že ti dovolím. Abych tady nebyl sám, ale cítil se samotný úplně tady. Chci podívat, co tě to dává. Nejdem tam na žádné pety. Nemá to smysl vůbec. Já asi vím. Sváni, napište mi do komentáře, k čemu se v téhle hře dobré pety. Myslím, já vím k čemu už. Myslím, že když posiluješ, tak máš víc svalů. Že ti to násobí. Are you sure about that? Tak sváně, uvidíme. Zkusíme. Zkusíme cvičit. Já nevím.
Tak fajn, jdeme cvičit. Já jenom, tak zkusíme bez pita, kolik dostaneme. Tak to dostaneme jednu, ne? Bez pita. Co já vím. Máme... No, fajn. Šiši, co se ta kačince děje, ona furt mizne. Nevím, čemu to je. Ale už jsme strong knob. Ale to bychom bez tak byli i tak. Tak lidi, víte co? No. To napište do komentářů, k čemu je tahle kačenka. No, přesně tak, napište to, jako kdybych to neříkal. K čemu jsou ty pety, díky. Jdeš k tomu, jdeš k tomu. Zkusíme hranolky. Hranole pořádné zkusíme. Tady tyhle? Jo. Doufám, že bylo pořádně smažené. To stojí za to. Už teď se potím, jak to tahám. Ty brdo, vůbec, hej? Úplně jabčák. Ty brdo, to nedáme asi ani dvoje ty, že? Ukáž? Ne, počkej. Fakt ne. Ne, ne takhle. Dej to jinam. A počkej, teďka běž dozadu. Kam dozadu? Tak, hop, a zkus. Už je za sebou bude tahat, no. Jo? No, ale úplně jak Matrix. Ale ne, protože teďka to bude rychleji. Že když jsou na sobě, tak to neuneseš. Že visíš. Dobře. Chytrý chlapec. Ty bro, no tak to rozvíčka tady bude. Ne. Tam je hit z toho. Fakt jsi spocenej? Jo, fakt jsem spocenej. Já nejsem. Nejsi? Ale ta kachnička. A je dobře aspoň. Šiši, to mě nebaví tak pomalu. To bylo naposledy, co jsme to dali. No dobré, no ale hodinu. Ale já chci zjistit, k čemu je ta kačenka. Dáme jednu to. Jedno jsem chtěl. Protože když už si přidám ten, tak to zase neutáhnu. Utáhneš, podle mě. Jdeš? Já, dobré. Aby jsme mohli trošku toho víc nazbírat. No běhej. Kam? A kolik dostaneme? Kolik to bylo? Pěkně jdem cvičit. To je nějakých 10 tisíc. Tak. Ale víš co? No. Jenom k ničemu. Jsi prodal, jo? Jo. No. Za 10 energie. No, vidíš to. Když já jsem měl ty hodně petů, tak já jsem je prodal za ty energie. Ale zkusíme koupit nějaké pety teď. Na co? Nevíme, k čemu jsou. To je jedno. Ne, ještě nechci. Zjistíme to a třeba když budou k něčemu, tak potom je budeme kupovat. Nepočkej, všechny. Běž. Skáču na tmavou kostku, světlou kostku, tmavou kostku, světlou, teda jsem říkal naopak. Jsme to rychle utíklo. No běž. Já, si říkám, že nějak málo. Ty brďo, a to nám dal teď dost. Jo, 7 000 dostanu. Právě. Takže 12 000 teďka budeme mít. Ne, víc ne. 12. Když nám to dalo 7. 7 plus 7. No, je kolik? 14. No tak víc. Takže 14 000. Jo, 14 000. Ježi, já jsem tě dostal už. No. A děj se, on takhle jde trošku rychleji, ale. Všimáš? Takový plynulejší pohyb, možná se mi to jenom zdá, ale mám lepší pocit z toho. Pěkně, a ještě jednu dáme a jdem zacvičit. To už bychom mohli být konečně něco víc než strong knob. To nevím. Myslíš, že ne? Tak já už jsem lepší na svém domu, už to. Tak to jsem tisíckrát větší než toto. Já. To je sušenka pro mě. Jo, sušenko. Ale fakt tam, já jsem asi ještě větší. Já jsem větší než Karen, když to hrála. Já jsem menší než ona. A potom já jsem nejezdí dole na ty liště. Celý den. Co? Nejezdí dole na ty liště, ne. Aha. Zase, furt dokola.
Ty brud, pěkně. Tak to já dal 100 tisíc už na svém účtu. A i milion. Já no, vidím cvičit. Pamatuješ si, jak jsem ti to ukazoval? Asi, nevím. Ten milion, ta energie. Jo. Yeah. Masivno, už jsme masiv, výborně. Dobré. A to jenom kvůli mě, že jsem dal těch vždycky 5. Jasné. My zkusíme hranolky. Jo. Yeah. Káš? Ty jsi mi tam šupl 2. A já je tahám. Dobře, sice musím dělat tyhle finty. A to ne to ale. No to ne, ale pozbíráme příště více věcí. Jak si věří? Co tu tam je za sušinku? Jak a si... nic. Já vzdal to. Dude, už jsem před cílem, děj se. Kamatika, jdu se zase. Repuji. Musíme si dát jednu. Děj se, já ho donutím. Děj se, ah! Tak to dáme radši jednu. Jo, pozbíráme všechny pití a bušíme to teď úplně. Zkusíme. Zkusíme, no. Víš? Dobré, jsme full. Ale teďka musíme se pohybovat. Tak, víš, trošku. Tak. Tak. To nedáme. Zkusíme aspoň. Víš? No. Tak to... Uber mi jednu suši. Víš? Jo, to už je lepší. Tak takové. S třema sušima by to šlo. Hoď. Když já tady přijdu na svém účtě do tohle toho, tak pěkně, dívej se. Tak když já přijdu do tohle... Děje ten čajíček. O, jak u něj úplně prcek. Čus, Kemo, čus, snaží se. Podívej se na sebe. Jo, ty úplně. Jsi bez trika. Jo, jsem nabuchaný, ukazuju, jaká jsem hrana. Běž. Tam neukázal, že je full. A až teď. Že 5 je maximálně. No a dej mi jenom 2 suši. Proč? Protože to jde rychleji. Dáme to ještě jedno kolo a jdem bouchat. Mhm. Už jsme dostali něco 10 tisíc. Pecka. Jdeme. Tam. Hej. Co je? To on si vzal. Jo, to on vzal. To neunese. Ten čajíček? Jo. Fál, on už smíká jednu tu. Ale on to neunesl. A co udal pryč? A ty ten čajíček udal pryč. Čau, jak tam má pidi hranolečky? Ukáž. Podívej se na něho, jaké tam má pidi hranolečky. Kde? Vidíš? Ale, Kuprý, jaké ale ne, to je dobré. Čemu to je? Nevím, aha. Ty tady se kupuje. Jo, on si to koupil. Jo. Hrdina. Jeď, kombi, jeď. Jsme massive nob. Musíme zvládnout ještě jeden, žádný pet nebude, dokud nevíme, k čemu je. Takže teď musíme dát, než skončíme hru, další level. Musíme zvládnout. Jsme massive nob, tak musí být ještě něco dalšího. Co je potom mega nob? Ale víš, co ti řeknu? Ne. 2 hodiny trvá, než se tady dostaneš do toho dalšího. Ne, ne. Trvá. Určitě ne. Ještě, víš. To trvá strašně dlouho. Šup. A víš co, když jsi byl tak silný a už vedl jsi 3. Ne, už vedl. Už vedl. Ale jo. Dobře. Zkusíme 4? Je fakt, že jsme teď pocvičili, že? Takže... Nám to šlo líp. Tak zkusíme? Pěkně 11, ty brďo. Jak 5? Když mě to drží ve vzduchu! O! Aha. Počkej. Počkej, já vím, ale musím to nějak roztáhnout, ne? Ať to není na sobě. A to nevadí. Můžeš. A máš 4. Ale jo, dobré. Máš 4. Aha, nám tam zůstala jedna soda. Ne, já jsem omylem dal pryč. Jo, tak. Myslíš, že to... Ty byl pecka. Ještě 2x to dáme. Ty viděl, kolik ten hranule to naflakal? A
Vždyť oni menší jak my, ne? No, oni větší. Jo, byl Nudle větší. Je ještě lepší o několik. Jo, dobré. Šup. Já jsem my budeme tež úplně na bouchání, budeme úplně obrovští. Ale za dlouho až. Jdem zacvičit. Jdeme cvičit, to máme teda fest. Máme fest. Dáme do těla. Jeď bombi, jeď. Jeď bombi, jeď. Meganob, už jsme meganob, já jsem to věděl, že budeme mega jako. Pětkovní. Až budeš větší, takhle až budeš velký, budeš myslím mega fitness. Mega fitness? Aha. Dobré, ale tak jo, docelili jsme toho, co jsme chtěli. Že jsme meganob, udělali jsme dva levely, to je perfektní. Za nějakých 20 minut zhruba, no dva levely jsme vyskočili. Na masiv nob a mega nob. Tak a jsme. Dobrá tedy, takže tímhle videjkem a tímhle tím krásným závěrem, kdy jsme zvládli dva levely, masiv nob a mega nob, že to ukončíme a ještě zase budeme pokračovat. A ještě něco chci říct. A to, a my už máme síly 290. Ty bro, my jsme úplně na bouchání, i jak Pepča. Ještě 10 a máme 300 sil. Pěkně. Takže zase příště. Čauko. Čauko.